Přátelé, já vás vítám na druhém čtení v rámci festivalu Město čte knihu a vítám tady naše vzácné hosty, pana Josefa Formánka. A pana Dagmora Nesmídala s manželkou, který je ilustrátorem většiny knihy. Nebývá to pokaždé, jenom Daniela Fischerová připomínáme, že kdo s náma je celý týden. A my máme celý týden a i ilustrátora, a ještě smrta. A ještě manžel. Takže máme všechno dokonale, jsme spokojení a věříme, že každý den, jak to známe, bude ta návštěvnost narůstat a narůstat a vrcholí v divadle, takže na to se taky všichni těšíme. Všechny srdečně zvu na výstavu ve čtvrtek na vernisáž, to si určitě nenechte ujít, protože výstavu, kterou jsme dovezli skoro od Karlových varů, je impozantní, je úžasná a jsme s ní strašně nadšení. Já jsem měla tu čest s kolegyní Liberskou být doma na chalupě u pana Nesmídala a to, co jsme viděli, to byla krása a jsme nadšení, že budeme mít i nějaké speciální workshopy nad jeho knížkama, který si sám vyrábí, takže za to jsme taky šťastní. Takže proto vám říkám, nenechte si ujít výstavu. Každopádně muzeum je také z toho nadšeno a proto výstava bude trvat až do 4. února. Až do 4. února, takže kdo nestihne, tak má ještě hodně šancí a může si tu výstavu mnohokrát zopakovat, protože jednou vám to stačí, určitě nebude. Takže já nebudu prodlužovat, předávám slovo kolegu Marešovi ze střední průmyslové školy. Děkuji, dobrý večer vám přeju. Děkuji dámám za krásné vítání a sama hezká slova u nás, že to bereme s velkou pokorou a velice skromně. Především chci poděkovat, že jste se rozhodli strávit svůj volný čas společně s námi. A my teď máme úplně pocit, že v těchto prostorách vystupujeme pod takřka plným hlediště. naše čtení mělo být knize o tichu, tak vám garantuju, že žádné ticho nebude. Jste si všimli, tak máme tady s sebou jednoho nečtenáře. Panu autorovi jsem se omluvil, že jsme nerespektovali české znění americké písně a že ji budeme zpívat americké. Ne, americké, že to je americké, protože je to jenom po Americe. A tak jsem se taky omlouval za Jacka Kerouaka, jeho román Na cestě. Ale i to proto, co nám strašně chybělo, a to byla svoboda. A tak hrdina těch dvou povídek první vlastně jede za svobodou, jede za hledáním něčeho, co v životě chybělo. A on to najde. A je tam v názvu takové slovo, které jsem neznal, jmenuje se Satori. A moudrá Wikipedie mi rozradila, že je to jaksi duševní, mentální osvícení. Tak bych byl rád, kdyby aspoň kapka na nás všichni se sloupila, protože v tom textu je obrovská představivost a ta emoce, to hledání toho, té svobodě je úžasná. A tak jako Giovanni Boccaccio, když uvádí Decameron, a uvádí ho tím, že když chce mluvit o hezkých věcech života, tak to uvede něčím, aby to vyvážel, tak začíná smrtí. A popisuje mrhovou epidemii ve Florenci, aby vynikla pak, aby pak uniklo těch svého povídek. Tak ten hrdina je postaven před martýrium, před opravdu velké pochvalou. A o to víc pak vystupuje to osvícení, ta se na něho spadne a ta spokojenost, která vyplývá hlavně z mezilidských vztahů. Pak přijenský zážitek a omlouvám se, že to nebude podle titulu, ale že to bude trošku s hlukem a na hlas. Tak vám přeji hezký umělecký zážitek. Satori,
Porta kosti. Tak jako nezní to špatně. Ale znáš mě, co si neošávám, tomu nevěřím. To mě naučila Porta Costa. Ale to ti musím vyprávět od začátku. Od toho, jak jsem si řekl, že do Kalifornie pojedu na kole jako Igorek. To jsem si dal. Letěl jsem na doporučení do Vancouveru, kde dělal Benza zvaný Špína. Proč se mu říkal Špína, jsem poznal, když jsem ho uviděl. Měl tak špinavý oblečení od sekání trávy, že nebylo poznat, že to je džíska, jak měla barvu černotlející zelenou. Měl takový sajraj za lichtama, že jsem na ně upřeně civil i během našeho hovoru. Ale zase mi dal práci a já si vydělal prvních $100 za sekání trávníků a stříhání živých plotů a taky za sbírání umějších stříkaček po narkomanech v místním parku. Za $90 jsem si koupil starý, ale bytelný kolo. A za zbývajících 10 bytel blíže, bytel vloček, olej, pevný rýh, sojovou omáčku, česnek. Přivázal jsem na kolo bábu a takovou starou koženou brašnu a vyrazil na adresu za jedním Čechem ve státech. Asi 1500 mil do Porta Costy, kousek od San Francisca. V hlavě mě pořád jela anglicky ta písnička. Ráno jsem si uvědomila,
uvařil rýži s olejem, sojovku, česnekem, půlku snědl, půlku schoval na oběd a jel k první benzínce koupit si kávu a do kapesy u stolu, když se teda nikdo nehýbal, nabral v pytlíčkách majonézu, kečup, drcený okurky, hořčici a sušený mlíko, co byly na stole. To jsem si žral hned za pumpou a vyrazil na cestu. Každý den tak 160 kiláků, i když pak to bylo 140 a ke konci už potom jen 120. Večer jsem slezl úplně kožený sám. Na nejbližší čerpačce si dal pivo, vysondoval si cigaretu a našel si místo na spaní v parku, v lese nebo třeba na hřbitově. Jel jsem takhle 3 neděle přes státy Washington, Oregon a severní Kalifornii. Než jsem úplně odpadl a kolo prodal na blešáku za 10 dolarů, protože mi začínala ochrnovat pravá ruka. Kolo jsem asi 30krát píchl. Odkázal mi na něm středový ložiska, ale to jsem pořád ještě dával. Protože jsem s tou ochrnutou dlaní, která už nedokázala sevřít řídítko a držet ho, vždycky ráno přilepil stříbrnou lepící pásku datej k řídítku. Ale co mě definitivně rozbilo, když jsem jednou blízko silnice 101 viděl spokojený lidi sedět v baru u pobřeží s nádherným výhledem na oceán a já na ně furt musel čumět, jak tam žerou lobstry a krevety. Smějou se a zapíjejí to vínem. Dostal jsem příšerný hlad, protože jsem mezi tím zhubl 25 kilo. A šel si koupit půl metru točeného polského salámu, který měli v Savej se speciální 70% slevou. Sedl jsem si před krámem na obrubník a na posezení ho sežral a v zápětí vyblil. Řekl jsem si, tak to bychom měli a šel jsem na stůl. Asi jsem vypadal zlíně, protože mi nikdo nezastavoval, a já jsem tam pár dní z kejsů. Potom tichým zoufalství, kdy mě zbylo 3,5 dolaru, kreditku jsem měl zablokovanou spolu s mou pravou dlaní i krční páteří, špinavý víc než vence špína, zarostlý, vyhublej, jsem dostal spásej nápad. Přišel jsem na benzínku a v umyvadle se vykoupal, vypral poslední náhradní tričko Baťou, oholil se, a snažil jsem se u osamělých žen co si zbudit. Třeba sympatie, no případný mateřský city, ale moc to teda nefungovalo. Nakonec mě do dodávky vzala partička totálně zhulených a opilejch indiánek. Chtěl jsem pak ještě asi se 7 řidičema. Ten poslední mě odvezl až na nájezd do San Rafaela, Richmond Beach, kde jsem stvrdnul, protože jsem neměl autobus, ani na mítu. Došlo mi všechno jídlo a peníze. Tak jsem si od mý Vietnamky, která obsluhovala na pumpě, půjčil 3 dolary na telefon a zavolal kamarádovi Venci Špíny do Porta Costy. Ten se večer pro mě přijel, odvezl mě rovno na stavbu, kde vedl partičku Čechů a řekl mi, ať se vezmu Berzajs a jdu dělat. Byl jsem šťastný. Někdo se mnou mluvil, pozval mě na oběd, zaplatil mi i pivo. Nabídl mi do začátku ubytování u sebe. Tak jsem makal jako čert. A protože se to brzo rozkřiklo, tak mi nabídl Jacob, majitel Warehouse Café, kam jsme chodili společně večer na pivo, a se tam po šichtě vždycky zastaví, mi nádobí, za 100 dolarů na noc a co vypiju. Cítil jsem se tam jako v ráji. Jestli se něčemu říká Satori, tak já ho tehdy prožívám. Thank you.
Otázky a odpovědi. Často, když jsem psal celé hodiny u oceánu, přicházeli od pláže ve stání různí muži. Někteří si chtěli procvičit angličtinu, což nebyl nejlepší nápad, neboť moje gramatika je šílená, ale aspoň jsem jim zlepšil náladu jedinou větu, kterou umím říct snad bezchybně. Sorry, my English is not so good to present it here. Ta však nikoho neodradila, jen spustila lavinu dalších otázek. Zlatý, tichý, rozpačitý úsměv. Mlče ti zlato. Jeden rybář mě pro změnu prosil se sklopenýma očima o peníze, protože jeho děti mají hlad. Ano, vím, že úlovky byly před 20 lety jiné, a když jsem párkrát za sebou viděl, že tucet rybářů vytahuje desítky metrů dlouhou síť, z níž nakonec vyprostí jen 15 kg medus a 10 kg drobných stříbrných rybiček, velkých jako malíček, neměl jsem důvodu nevěřit. Už dlouho neskoumám prosby těch, co mě žádají o drobné. Mám pocit, že k ním opravdu je už ta samotná prosba, sama o sobě trpná, pokorná a plná studu. Někteří známí říkají, že to stejně probí. Ale já tu nejsem proto, abych soudil, jen abych dával a přijímal. Nepoloží mě občas dát pár drobných, co mi zbytečně boudou kapsy. Neschudnu, budu mít jen hezký pocit. Pak tu byli místní, kteří potřebovali ukojit svou zvědavost. První otázka příchozího byla většinou, odkud jsem. Odpověděl jsem. Oni chvíli nevěřícně koulali očima a s udiveným výrazem si opakovali. Čeko? Chicken? Chicken Republic? Kuřecí republika? Pak se z ničeho nic jejich zachmuřený obličej vítězoslavně rozzářil. Nedvěd, poborský. Nadšený jsem pokýval hlavou. Tímto výše zmíněným fotbalistům ze srdce děkuji za šíření dobrého jména v těchto krajích pro jinak naprosto bezosažnou kuřecí republiku. A čekal druhou otázku, jestli mám děti. Třetí otázka. Jsi muslim, křesťan, nebo hinduista, nebo co? Křesťan. Spokojeně mi podávali ruku. Když jsem těchto končinách před 20 lety řekl, že jsem ateista, vyvolalo to velký údiv, zděšení a nekončící diskuzi. To mi tentokrát chybělo. Jak jsem řekl, že jsem křesťan, bylo jim vše jasné a odkázali. Už neměli potřebu se na cokoliv dalšího ptát, a tak se ani nezeptali na obvyklou čtvrtou otázku, jestli jsem šťastný, či na pátou, jak dlouho tu jsem, tak když se vracím domů. Z toho si totiž pak ti s obchodním duchem okamžitě spočítali mou případnou výtěžnost a s ní míru své další zdvořilosti. Thank you.
Abych se ho vyfotil. A najednou jsem spatřil Záři. Zakřičel jsem na ostatní a vyběhl z auta. Vypadala jako neskutečná zelenkavá vesmírná brána. Pod níž stálo naše malé autíčko. A nad ní nesmírná třpitivá kupole plná jasných hvězd. Jí mala mě zábrat. A děkoval jsem Bohu za tu podívanou. Ta brána se pohybovala, vlnila, čistá krása, nebeská hudba bez zvuku. Potom jsme nasedli mlčky do auta. Vzad pětí přes umrzlou silnici překopítali další sovy. Jeden z nich se zastavil, od nozdar mu šla pára a otočil na chvíli hlavu a potřásl s ním, jako by říkal, a to je všechno, Milánkové. Podíval jsem se nahoru, co mi dovolil pohled z okna, ale Záře už na obloze nebyla. Pak jsem ji později v noci viděl ještě jednou, když jsme zaparkovali na tábořišti a já vyšel sám ven na cigaretu. Vlnila se jako šála na obloze. Od obzoru k obzoru, když náhle vyběhla zelená smyčka přímo na lidi. Její okraje se zvrásnily, zřasily do nádherných růžových volánků a obloha na pár vteřin hrála tmavě modré, zelené, růžové až po fialovou. Nádherné nebeské představení. A já tam v tom mraze jen ticho tundrické krajiny stál v němém úžasu. A zdálo se mi to jako věčnost. Než jsem usnul, poznamenal jsem si do zápisníku. Celý svět, všechno i náš život je zázrak. Jinak tu noc tam byla minus 30. Potom se oteplilo na minus 28. Zamrzla voda v nástavbě a přestalo topit auto. Asi už nikdy nebudu v Čechách říkat, že je mi zima.